Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 13. září. V Ústí nad Labem proběhly slavnosti vína a burčáku. Dětský festival ohně a pohybu Incendio proběhl v Litoměřicích. Pozvánka na Evropský týden mobility. V Třebenicích se jel cyklistický závod Kolmo kolem komína. Den otevřených litoměřických památek. Centrum města Ústí nad Labem zaplnil burčák, a to nejlepší víno z českých a moravských vinic. Vinaři zcela zaplnili Lidické náměstí a nechyběla ani cymbálovka, která k akcím tohoto druhu neodmyslitelně patří. V pořadí již osmým slavnostem vína a burčáku udělila pomyslné požehnání i primátorka statutárního města Ústí nad Labem Věra Nechybová. Dobré víno dokáže ocenit a slavnosti podporuje mimo jiné také pro jejich skvělou atmosféru. Já musím říct, že to je krásná akce. Děkuji Pavlu Kacerovskému, který toto pro nás pořádá. Jsem ráda, že radní se společně shodli a podpořili tuto krásnou věc a o to víc mě to těší, že Ústečáci přijdou, baví se a ochutnají skvělá vína, a nejenom skvělá vína z celé republiky, ale i právě z regionu. Nás to baví, jsou výborná a těším se, že příští rok si to s nimi možná užiju víc. Hudebně slavnosti doprovodila cymbálová kapela Slovácko mladší a role moderátora se již tradičně s velkým nadšením ujal František Sisel. Letos s potěšením kvitoval i počet návštěvníků, kterých se na slavnostech zastavilo opravdu hodně. Kdybych měl dávat známky, tak letos, nádhera. Za prvé, počasí trochu sprchlo, takže ten prach si sedl, lidi si nesedli, ty běhali pořád a běhají, takže tady je z čeho vybírat. A na to, že to je osmý ročník, tak teď jsem mluvil s Pavlem Kacerovským, s doktorem, a dohodli jsme se, že těch lidí až nahoru k magistrátu. To nebývalo. Je tady plno, nikdo nikam nespěchá, nebyl tady žádný incident, vůbec nic se nedělo. Lidi zpívají a z toho já mám radost. Slavnosti vína a burčáku v Ústí nad Labem sice tradičně patřily především moravským vinařům, ujít si je ovšem nenechali ani ti z Ústecka a Litoměřicka. Já je pěstuju na Trmice, je to stará oblast, kde se kdysi vína pěstovala, a tak jsem to zkusil obnovit, jako hlavně veltlínský zelené, Rulandu, Tramín. A v poslední době jsem se zamiloval do Hibernalu. Burčák je dobrý, ale sklizeň až tak pěkná nebude, přestože od začátku roku jsme se radovali, jak máme nádherně nasazeno, že máme velké množství hroznů, tak teď už se tak neradujeme, protože ta sucha způsobila, že máme mnohem menší bobule, nevyvinuli se do dostatečné velikosti a ta výlisnost je o třetinu i o víc nižší, takže ty úrody nebudou takové, jak bychom chtěli. A o kvalitě, to si budeme povídat, chybějí kyseliny, kyselina jablečná je odbouraná tím sluníčkem, tam je to špatně v tom letom, uvidíme, máme povoleno nějakou tu kyselinku tam přidat, zkusíme to vylepšit tímhletím způsobem, aby ta vína nebyla fádní a nebyla pouze pryč. Slavnosti vína a burčáku v Ústí nad Labem pořádá Ortopedické centrum, které je také organizátorem vinařských Litoměřic. Do Litoměřic se vrátil dětský festival ohně a pohybu Incendio. Akce pro malé i velké na Střelecký ostrov vnesla ruch. Na dvoudenní akci dorazily mažoretky ze širokého okolí, stepaři z Ústí nad Labem a celá řada tanečnic a tanečníků. Dětský festival Incendio je festival, který sdružuje malé a začínající žonglery z celé republiky. A příští rok snad už i zahraničí. Snažíme se dostat skupiny z Běloruska a z Německa. Smysl Incendia je dostat žonglování do podvědomí veřejnosti a seznámit je jako s volnočasovou aktivitou. Máme tady program pro veřejnost i pro žonglery. Pro veřejnost máme základy žonglování s pojkama, s tyčema, s diabolem. Takový ty věci, co se dají lehce naučit, vyzkoušet, a třeba u toho děti zůstanou. Máme tady vybavené hry z Městského domu Brandýs nad Labem, z Ústeckého podzemí máme lukostřelbu a od agentury Bezva Parta máme zorbingové koule. Pátek večer začínáme tradičně soutěží pro žongléry, to jsou už ty, co už něco samozřejmě umí, aby soutěžili o hodnotné ceny, poháry, medaile.
Druhý den je věnován veřejnosti, takže program začíná průvodem z Mírového náměstí, dále tady pokračuje na ostrově, kde máme pěvecká vystoupení, taneční vystoupení a samozřejmě taky workshopy pro veřejnost. Ten festival je úžasný v tom, že tady vlastně můžete vidět začínající úplně, to znamená děti, ale můžete zde vidět také profesionální skupiny, které to skutečně už umí, takže prolínají se tady vlastně generace, což je báječné. Dětský festival ohně a pohybu Incendio organizují skupiny Vox Luminas a Tetris. Na akci se ale podílí také celá řada sponzorů, včetně nadačního fondu Henlich. Celý festival byl letos charitativní. Přispěním do připravené kasičky lidé podpořili organizaci Popálky, která se věnuje popáleným dětem a jejich blízkým. Určitě bychom chtěli poděkovat městu Litoměřice, protože jeho podpora je pro nás největší. Pak je to umělecká komunitní nadace přes firmu Henlich. Nadále bychom rádi chtěli poděkovat všem sponzorům, co nám pomohli dát ceny do soutěže, jako pan Růžička, Five Lovers, Ignis Shop. A nutno dodat, že letošní festival podporuje organizaci Popálky, která se věnuje popáleným dětem. Evropský týden mobility začne v Litoměřicích už v neděli 16. září. Letošní téma s názvem Kombinuj a jeď v neděli odstartuje oblíbená akce pro celou rodinu o dopravě, hravě, zdravě. Od 14 do 18 hodin proběhne na Střeleckém ostrově odpoledne plné her a soutěží s dopravně ekologickou tématikou. Využívejme různé druhy dopravy pro dopravu do zaměstnání, za zábavou i v běžném životě. Připravujeme tradiční akce, kterými jsou různé výlety cyklobusem, výlety s turisty. Stěžejní akcí je potom o dopravě hravě zdravě. Kromě tradičních disciplín, kdy děti budou soutěžit o drobné ceny, jsou připraveny také koncert skupiny Nestel Postel. Máme pro děti připravené malování na obličej, máme připravené balonkování. Já si myslím, že každý si najde to svoje. Specialitou letošního ročníku je to, že bude předáván handbike dětskému dopravnímu hřišti tady v Litoměřicích a všichni přítomní si také budou moci vyzkoušet, jaké to je jezdit na handbike, protože tam budeme mít také trenažer. Během následujícího týdne pak proběhne řada dalších akcí pro školy, seniory i širokou veřejnost. Celý program vyvrcholí v neděli 23. září dnem bez aut a cyklistickým závodem MTB Tour České Středohoří. Více na zdravemesto.litomerice.cz. Úspěšný charitativní závod pro Adámka, který v roce 2012 pořádal bikerský tým MMB Třebenice, odstartoval tradici, která vyrostla v další velký cyklistický podnik na severu Čech. Letos se jel v Třebenicích již šestý ročník závodu s názvem Kolmo kolem komína a na start přilákal desítky bikerů. Trať vede okolo Košťálova, částečně potom v obci Boreč a přes město Třebenice. Borci si můžou vybrat buď jedno kolo, anebo kdo se cítí, tak si vybere dvě kola. Snažili jsme se, aby trať byla určená pro všechny výkonnostní kategorie. Letos jsme připravili i novinku, že vlastně se můžou přihlásit smíšené štafety, to znamená, že jedno kolo odjede muž a jedno kolo odjede žena. Snažili jsme se zase připravit trošičku i rozšíření trati, což se nám povedlo, takže letos jsme přidali i brod. A jak se ukazuje podle počasí, tak je, na něm bude i voda. Celkově závod měří cca 28 km, jedno kolo teda 14 km. Kromě radosti z pohybu a zdravého soutěžení si mohli účastníci užít také dobrý pocit s pomoci druhým. Charitativní účel závodu totiž zůstal v Třebenicích zachován a výtěžek ze startovného poputuje na konto bariéry. Sobota 8. září byla v Litoměřicích mimo jiné dnem otevřených památek. Město se tak již tradičně připojilo k 21. ročníku Dnů evropského dědictví a řada památek a kulturních institucí otevřela své dveře veřejnosti. Severočeská galerie výtvarného umění spolu s galerií a muzeem litoměřické diecéze připravila pro návštěvníky zdarma zoologickou prohlídku, otevřený workshop či prohlídku sbírky naivního umění a Art Brut nebo
stále expozice Diecézního muzea. Své prostory a zákoutí zpřístupnilo veřejnosti také Městské divadlo Karla Henka Máchy. Návštěvníci se mohli podívat i do míst, kam se při představeních běžný divák nedostane. Vyslechli rovněž poutavý výklad o historii nejstaršího kamenného divadla v Čechách a v průběhu prohlídky byla pro děti otevřena tvořivá dílna, kde si každý mohl vyrobit svou originální placku. Na svátek házené se do Lovosic o víkendu 7. až 9. září sjelo 24 družstev mladších žáků z celé republiky. Konal se zde házenkářský festival Lovosice 2018. Lovosice A zvítězili v jedné ze 6 čtyřčlenných skupin. Ve vyřazovacích bojích postupně zdolali Baník Most, Velké Meziříčí a ve finále Loko Louny. Zlato zůstalo v Lovosicích, stříbrné medaile putují do Loun a v boji o bronz žáci Dukly Praha porazili Sokol Velké Meziříčí. Ve skupině F pak Lovosicím B unikl postup z druhého místa do bojů o přední místa pouze o jednu vstřelenou branku. V dalších bojích podlehli Lyonu Hostivice a Tatranu Litovel. V závěrečném utkání o 15. místo porazili házenou Rokycany. Prvním zápasem odstartoval v sobotu pro extraligový A tým Lovců také nový ročník Strabag Rail Extraligy a v prvním kole nejvyšší soutěže přivítali celek Dukly Praha. Otvírák soutěže byl pro domácí velmi vydařený, nejen díky prvním dvěma bodům, které si Lovci připsali do tabulky za výhru 32-30, ale také díky samotnému charakteru zápasu, ve kterém se hráči i diváci loučili s aktivní hráčskou kariérou reprezentanta Jana Landy. Poslední zápas Honzy Landy přilákal do ochozů zimního stadionu více než 2300 diváků, kteří již tak dramatickému duelu vytvořili ještě větší elektrizující atmosféru. Slavnostní charakter utkání podtrhla i česká státní hymna v podání dětské muzikálové zpěvačky Natálky Němcové. Součástí utkání bylo také slavnostní předání plakety, protože Jan Landa se stal 6. členem společenství legend Lovci Lovosice. Třetí zářijový víkend bude v Litoměřicích již tradičně patřit vinobraní. Oblíbená akce nabídne 14. a 15. září kromě dobrého jídla a pití i hodiny zábavy odehrávající se na čtyřech scénách v podání několika stovek účinkujících. Vstupné je opět zdarma. Jak v pátek, tak v sobotu bude na Mírovém náměstí připraven historický jarmark s desítkami stánků, souboje rytířů, středověké kejkle, bujaré tance a dobová hudba. Samozřejmostí je také tradiční královský průvod, který v sobotu v 15 hodin vyjde z hradního nádvoří. Na své se přijdou i nejmladší návštěvníci. Jsou pro ně přichystány pohádky a zpívání na divadelním nádvoří i na historické scéně, šermování, zoo se zvířátky, malování na obličej, atrakce v ulici Máchovy schody a kolotoče na parkovišti u Hvězdárny. Z největších hvězd na vinobraní zahrají třeba Barbora Poláková či Richard Krajčo. Velkolepý sobotní program vyvrcholí nezapomenutelným ohňostrojem. Návštěvníci i obyvatelé města však musí počítat s tím, že centrum města bude 14. i 15. září dopravě uzavřeno.